Prostě už tě nemiluju. Prostě už tě nemiluju. Prostě už tě nemiluju. Prostě už tě nemiluju. Nemiluju tě! Prostě tě nemiluju. Už tě nemiluju. Tě prostě už nemiluju. No. There must be 50 ways to leave your lover. There must be 50 ways to leave your lover. Kolikrát to chceš ještě slyšet?